Fildinka. Honem, tady pojď, pojď. Tady, Fildík. Tady, Fildinka, ty tam zůstaň. Fildinka, honem. Honem, pojď, pojď. Pojď, tady pojď, honem. Šup. Další Fildík, ty zůstaň. A poslední Fildinka, kde tě mám? No pojď, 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 no. No pojď, honem. No pojď, honem. Pojď, tady Fildinka. Ty ne, ty nejsi Fildinka. Fildík. No pojď, honem, Fildinko. Fildinka, no pojď. No, tak teď nic nezbyde. No vidíš to.